kopce. Kopce. Vážení přátelé, kopce, ty jsou solí cyklistiky. Prostě bez kopců by to byla nuda. Bez kopců to nejde. Já teda osobně kopce nějak moc rád nemám, proto se vždycky snažím, abych byl co nejdřív nahoře. Ale víte co, ono na tom nejkrásnější je, když jedete třeba na Ještěp, na Zlatý návrší, na Špindlerovku, na Černou horu. Víte, jedete tam, kde už nikdo nemůže jet, jenom cyklisti a chodci. A teď, když už vidíte, že máte kilometr před sebou, teď oni vás pozbuzujou, leskaj, pískaj, tak to prostě nemůžete slízkovat. To musíte vjet nahoru, i kdybyste měli umřít. A pak blízko nebe, konečně, zase jsem to dokázal. To je ten nejkrásnější pocit pro každého cyklistu, když na nějaký tenhle ten kopec vyjede. A pak, když jede dolů, tak to je taková odměna za to, že ten kopec vyjel, jak říkal Honza Veselý. No samozřejmě, že to chce taky aspoň trošku odpovídající kolo. V současnosti máme dobu karbonovou, takže z karbonu se dělá všecko. A když myslím všecko, tak tím myslím rám, sedlovku, řídítka, brzdový páky, pedály, kliky, sedla, prostě všecko, rávky. No a něco podobného mám i na svým kole, na svým miláčkovi, abych se trošku vyšperkoval. Tak jsem si to taky tak zařídil. A pak už takový detaily, jako že i bovdeny jsou ve vaší oblíbené barvě, aby to ladilo s celou barvou kola, no, nebo monogram a podobné věci. To jsou takové vychytávky a šperky. První pád jsem měl hned při prvním závodě v 71. roce, to mě bylo 12 let, skončil jsem poslední, no ale dojel jsem. Pak jsem si to po 30 letech zopakoval, když jsem začal závodit amatérsky, hned na prvním závod a 14 dnů jsem marodil. Taky jsem se z toho dostal, taky jsem to odmarodil, dobrý. Pak jsem se v roce 2001 potkal s traktorem. Vlasová zlomenina kolene, no dobrý, no, marodil jsem 2 měsíce. No život je dál, s tím se nedá nic dělat, že jo? No, pak jsme měli problémy s páteří v roce 2004. S tím jsem se potýkal 2 roky. Taky dobrý, no. No ale pak jsou prostě pády, které jsou takový fatální, že se vám všechno změní. Je konec i ty amatérské závodní činnosti a už si jezdíte jenom tak pro zdraví. I to se někdy stává. Někdo má štěstí, někdo ne, no. Mně se to prostě stalo před 2 lety. Tak se pojďte na něco podívat. Takže to je toto místo, také to tady vypadá. 16. září 2009 se mi to stalo. 18. mě potom operovali. A já jsem vlastně šel do práce až 20. září 2010. Pravá noha na 3x zlomená, pánev. Diagnostikováno mnohočetné zlomeniny, pánové, takže tam mám několik šroubů, několik destiček, ale zaplať pánbůh drží to, takže můžu jezdit dál. Takže tohleto, to je ta stěna osudná, která mi způsobila ta fatální zranění. Měl jsem asi 2 vteřiny na to, abych se naučil lítat, změřeno 10 m 80 volným pádem. No, tak mi do smíchu nebylo na začátku, samozřejmě, tak jako teď. Ale víte, já jsem rád, že žiju,
v 21. století, protože kdyby to bylo dřív, tak bych to asi nerozchodil a veškeré ty úrazy a zranění, co jsem měl, bych jen tak jako nepřežil. Jo. Takže koleno mě dali dohromady v Jičíně, páteř v Hradci Králové, pan doktor Česák, původem z Jičína, ještě s jedním kolegou, bohužel, nespomínu si, jak se jmenuje. No a potom tu pánev v Liberci, pan doktor Šrám a doktor Taler, ty se se mnou teda namořili. Já jsem těm lidem jako do smrti vděčnej, nikdy jim za to nezapomenu děkovat, protože tyhle lékaři, to jsou čarodějové. A taky díky mý ženě, která se o mě starala, bažanta mi vynášela, snídaní připravovala, jídlo na celý den, když šla do práce, umyvadlo, abych se mohl omýt. Takže bez těchto lidí bych se neobešel a já jsem jim do smrti za to vděčný. Děkuji. Časovka, to vám povím, to je teda dřina. To je dřina, jo, to jako cyklisti moc nemají rádi, protože tam se musí šlapat od začátku až do konce. Já zase jako časovku tak nějak jako můžu, mám je rád, jo, protože rád se vyšťavím, jo, ono, tam se pozná, jak na tom kdo je. Ne je to jako v balíku, že se člověk schová, odpočíne si, jo. Ne, že bych byl zase takový časovkář, to jako ne, no ale říkám, mám je rád, protože tam se můžu jako vytavit. Víte, tam je potřeba, kromě techniky jako cyklistický, tak i mít kolo pořádný na to, nemyslím třeba tohleto, ale aerodynamika, jo, a je to věda, protože tam si musíte spočítat, jak pojedete, jestli je to časovka na 20, na 40 km do kopce, po rovině, jo, takže na tom hodně záleží, abyste si rozložili síly, protože když už nemůžete, tak musíte přidat, jo, a když už sotva popadáte dech, tak si přehodit na těžší pastorek a pořádně se do toho přijít. Když už vidíte cíl, tak je rozjezd to ještě naplno. A jak říkám, jako ta technika dělá hodně, protože to chce aerodynamické trubky, že? Plochý rám, sedlo, sklopený níž, že? Láhev, placatý bidon, že? A takové věci. Prostě bez toho se neobejdete, musíte mít buď loukoť přední, že? Nebo aspoň soustředěný výplet. Vzadu to je nejlepší prostě plný diskový kolo, jo, a řídítka časovkářské kozy. To dělá hodně, jako, jo. Ale stejně je to, nevíc je to v člověku. Jako, co, když to v sobě nemáte, tak se vám to nepovede, ať máte kolo jakýkoliv. Jako, jo. Ale to neříkám, jako, že bych já byl takový super extrémní časovkář, jakou jsem říkal. Vážení přátelé, cyklistika, to je nádherná a ušlechtilá zábava.
Kdyby se bitvy místo na bitevním radši odehrávaly na sportovním poli, tak by bylo na světě daleko líp. Ale cyklistika není na světě to nejdůležitější. Nejdůležitější je, abyste po sobě něco zanechali, něco dobrýho, aby si vás vaši potomci pamatovali. Já si tak říkám, že mějte rádi život, važte si svobody a nikomu neubližujte. A když k tomu ještě přidáte nějaký dobrý sportovní výkon, tak to už bude jenom taková třešnička na dortu. Tak zas někdy, naschledanou. Thinking it's the space, baby, I have a